Základy tržního ekonomického systému a transformace národního hospodářství. Trh rovná se místo, kde se setkává nabídka a poptávka a utvářejí se ceny zboží a služeb. Trh lze charakterizovat znaky. Do styku přichází prodávající a kupující. Objektem směny je zboží a služby. Ceny zboží se určují na základě nabídky a poptávky. Trh chápeme, Prostorově jako místo, kde se setkává prodávající a kupující, například tržiště, obchodní dům. Funkčně jako spojení nabídky a poptávky v určité oblasti. Rozlišujeme. Trh zboží a služeb, trh spotřebních statků, trh kapitálových statků. Trh práce. Trh finanční, trh peněžní, trh kapitálový, trh devizový, trh drahých kovů. Trh zboží a služeb se člení podle druhů nebo skupin zboží. Tržní ceny zboží a služeb se na něm vytvářejí podle vztahu nabídky a poptávky. Stát podporuje fungování trhu antimonopolními zákony, například zákon o ochraně hospodářské soutěže a podobně. Trh práce je souhrn nabídky práce, nabízejí domácnosti. A poptávky po práci firmy. Na trhu práce se utváří cena práce, mzda. Stát zasahuje vydáváním zákonů, které upravují práva a povinnosti zaměstnanců a zaměstnavatelů, zvyšuje počet pracovních příležitostí, zřizuje a financuje úřady práce, vyplácí podpory v nezaměstnanosti, stanovuje životní minimum, minimální mzdu a podobně. Trh finanční představuje souhrn nabídky a poptávky po penězích. Trh peněžní, trh s krátkodobými peněžními prostředky se splatností do jednoho roku, hotovosti, krátkodobé úvěry, krátkodobé cené papíry. Trh kapitálový soustředňuje a rozděluje volné peněžní prostředky dlouhodobé povahy se splatností nad jeden rok, termínované vklady, dlouhodobé úvěry. Trh devizový soustředňuje a přerozděluje valuty, devizi a zlato. Utváří se zde cena peněz ve formě kurzu měny. Na trh vstupují Domácnosti poptávají na trhu výrobku a služeb za účelem konečné spotřeby. Podniky nabízejí výrobky a služby a poptávají výrobní faktory. Tržní mechanismus reguluje množství zboží a služeb na trhu. Stát může ovlivňovat trh prostřednictvím různých nástrojů, například daňovým systémem, poskytováním státních zakázek, celní politikou a podobně. Na trhu existuje více výrobců stejného nebo podobného zboží. Existuje tedy hospodářská soutěž, takzvaná konkurence. Dokonalá konkurence. Cenová konkurence, výrobci snižují ceny a snaží se tak přilákat kupující ke svým výrobkům. Necenová konkurence, výrobci se zaměřují na kvalitu, podmínky prodeje, servis, záruky a podobně, značku firmy, její dobré jméno a tak dále. Neexistují žádné překážky vstupu na trh. Monopolistická konkurence. Velké množství nakupujících a prodávajících. Prodejci nabízejí stejný nebo podobný výrobek, prodávají nejvyšší hodnotu za nejnižší cenu. Příklad prodejci hamburgerů. Monopol. Výrobce, který jako jediný stojí na straně nabídky. Jeho výrobek je jedinečný, jiné firmy jej nevyrábějí. Má tendenci omezovat a zdražovat výrobu. Příklad Český Telekom a s. Oligopol. Několik výrobců, které můžeme označit jako hlavní. Někteří z výrobců mají významný podíl na trhu, to znamená, že mohou ovlivňovat cenu. Příklad Coca-Cola, Pepsi. Nabídka množství zboží, které chce prodávající za určitou cenu prodat. Poptávka množství zboží, které chce kupující za určitou cenu koupit. Velikost nabídky a poptávky se neustále mění a mění se i ceny zboží a služeb. Jestliže se poptávka zvyšuje, cena zboží roste. Pokud se zvyšuje nabídka, cena zboží začne postupně klesat. Při určité ceně se nabízené a poptávané množství dostávají do rovnováhy. To cenu nazýváme rovnovážnou cenou. Na trhu nastává rovnováha mezi nabídkou a poptávkou. Agregátní poptávka firmy, domácnosti, stát. Agregátní nabídka souhrn všech nabízených statků a služeb. Ekonomická reforma. První význam a cíl ekonomická reforma je změnou ekonomických institucí a vztahů mezi nimi. Jejím cílem je přechod od centrálního plánování k tržní ekonomice. Je o principiální změnu národního hospodářství. Rizika této reformy transformace spočívají právě v její hloubce a radikálnosti. Její realizace musí proběhnout s vědomím nebezpečí růstu inflace a nezaměstnanosti. Ještě větší rizika jsou však spojena s rozhodnutím reformu odkládat nebo ji realizovat pouze částečně. Čím rychleji a radikálněji budou reformní kroky realizovány, tím menší budou celkové náklady, které transformační proces vyvolá. Cílem je zavedení tržní ekonomiky s jejími klady a zápory a to co nejrychleji. Druhé etapy programem ekonomické transformace se stává z komplexu opatření, jehož jádrem jsou cenová liberalizace, liberalizace dovozu a vnitřní směnitelnost, podpora růstu soukromého sektoru, makroekonomická antiinflační politika, politika sociálních garancí či sociální ochrany. Politika péče o životní prostředí. Reformní projekt člení hlavní reformní opatření do dvou základních částí. Tvorba makroekonomického rámce. Mikroekonomická reformní opatření. Makroekonomický rámec finanční, rozpočtová a měnová politika. Sem patří nový daňový systém a rozpočtová politika, soubor opatření sociální politiky a nové pojetí vnějších ekonomických vztahů, nutnost rychlé liberalizace, demonopolizace a podobně. Mikroekonomická reformní opatření se dotýkají především liberalizace cen a podpory růstu soukromého sektoru. S odstraněním administrativní tvorby cen jsou řešeny i otázky liberalizace dovozu, vnitřní směnitelnosti naší měny. Transformační proces zahrnuje také změnu struktury ekonomiky, takzvaná restrukturalizaci. Nejdůležitější změny strukturální politiky jsou omezení těžkého a podpora lehkého průmyslu, snížení energetické, surovinové a ekologické náročnosti výrob, posílení terciálního sektoru, obnova hospodářského růstu, náprava škod na životním prostředí. Rozvoj dopravy a tak dále. Cenová liberalizace, uvolnění cen. Jejím smyslem je nechat poptávku a nabídku, aby utvářeli ceny čistící trh. Volně fungující trh je nemyslitelný bez otevřenosti světovému trhu. Toho se dá dosáhnout liberalizací, uvolněním dovozu, zrušením jeho regulace postupným uvolněním vývozu a uvolněním přístupu domácích subjektů k devizám, to znamená vnitřní směnitelnost, konvertibilita domácí změny. Težní ekonomika vyžaduje převládající soukromý sektor, který vytváří tlak na efektivnost ekonomické činnosti. Změna státního vlastnictví na soukromé je základním cílem transformace vlastnických vztahů. Tento proces zahrnuje jednak restituci, to jest navrácení majetku původním vlastníkům, a privatizaci, to jest prodej státního majetku novým soukromým majitelům. Třetí privatizace v našich podmínkách rozlišujeme tzv. malou privatizaci, uskutečňovanou formou aukcí a převážně se týkající terciální sféry, a velkou privatizaci samostatné privatizační zákony. Prvním krokem velké privatizace byla privatizace státních podniků. Kapitál státních podniků se převedl do akciové podoby. Druhým krokem pak byla vlastní privatizace, to jest prodej majetkových podílů, akcí, fyzickým nebo právnickým osobám. Tento prodej může probíhat různými standardními a nestandardními metodami, například nejpopulárnější byla kuponová metoda privatizace. Významným zdrojem privatizace je zahraniční kapitál. Preferovanou formou přílivu zahraničního kapitálu bylo a je vytváření smíšených společností, takzvaná joint ventures, například Škoda Auto a Volkswagen, ČSOB a KBC, Česká spořitelna a Erste Bank a další. Čtvrtá malá privatizace probíhala na základě zákona o malé privatizaci. První aukce proběhla v Praze 26. ledna 1991. Otce anglická vyvolávací cena se zvyšuje. Otce holandská vyvolávací cena se snižuje až na 50%. Licitátor pověřen vedením aukce vyvolává názve cenu ukončení přiklepnutím danému dražiteli. Dražební jistota 10% vyvolávací ceny složena dražitelem před zahájením aukce. Dražitel účastník aukce zájemce o draženou jednotku. Pátá velká privatizace průběh dle zákona o velké privatizaci, který upravuje podmínky převodu majetku státního na jiné právnické nebo fyzické osoby. Převod se provádí podle schváleného privatizačního projektu podniku. Privatizační projekt je souhen ekonomických a technických, majetkových, časových a dalších údajů. V rámci velké privatizace se značné objemy státního majetku převedly do vlastnictví soukromých osob nikoli za peníze, ale za kupony. Kuponová privatizace zajistila především to, že se státní majetek dostal do soukromého vlastnictví velmi rychle a v druhé řadě to, že se privatizačního procesu mohlo zúčastnit maximálně široký okruh domácího obyvatelstva. Podílové fondy. Investiční fondy.